Násobení čísly 0, 1, 2, 3 a dělení čísly 1, 2, 3, strana 22, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte řady násobků čísel 2 a 3. Násobky mohou být řazeny od nejmenšího k největšímu a obráceně. Tak to si myslím, že v té řadě vždycky s tímhletím začnu. Čili jak zjistím, jestli je řada od nejmenšího k největšímu nebo obráceně. No podívám se na čísla, která tady jsou. 9, 8, tak to je jasné, že to jde o nejmenšího k největšímu. No a teď bych se měl rozhodnout, jestli to je násobilka 2 nebo 3, čili 9, 18. V které násobilce jsou obě? Aha, tak to je násobilka 3. 0,

Nejdřív, jestli je to od nejmenšího nebo od největšího. 16, 18, takže tady je vyšší číslo, jde to od největšího. A teďka zauvažuji, zda se jedná o násobilku 3 nebo 2. 16 i 6 se nachází v násobilce 2, čili to doplním od největšího, jak jsem si na začátku řekla. 20, 18, 16, 14. 12, 10, 8, 6, výborně. 4, 2, 0. Řešení, podívám se rychle, ano, mám to dobře, tak já si myslím, že další dva řádky zvládnete také. Takže nejdřív se podíváte jestli je to od nejmenšího nebo od největšího. Potom si zauvažujte, jestli ta obě dvě čísla jsou násobil cenu a potom to doplňte. Tak to zkuste.